Tisková konference v sídle největšího zaměstnavatele v regionu Sokolovské uhelné se v polovině ledna zaměřila na téma rozvoje společnosti, především s plánovaným částečným spuštěním plynárny ve Vřesové. V tuto chvíli půjde pouze jenom palivo, bude spalován na teplárenském kotli K5. V zásadě ale cílem je získat analytiku těch plynů a jejich výstupů při mod... v zase uvádění do provozu jenom té částečné kapacity a úpravy vlastně řídících systémů, abychom si byli schopni vyzkoušet, jaké syntetické plyny v jakém složení jsou k dispozici a co lze vlastně komunikovat dál, Vývoji a zpracování nových technologií nebo komunikaci s odběrateli a partnery v této oblasti. Jedná se tak mimo jiné o naplňování memoranda mezi společností SUAS Karlovarského kraje, Vysoké školy chemicko-technologické a společnosti SynTomer, která provozuje Sokolovskou chemičku. Plinárna se třemi generátory bude pracovat v uzavřeném cyklu. Nebudeme využívat kyslík, nebudeme využívat vzduch. V zásadě budeme cílit k tomu, aby ty plyny šly v uzavřeném cyklu, bez kontaktu s okolím, přímo do splavovacího procesu. Budou nasazovány vlastně ty sondy, které potřebujeme pro ty výzkumné a vývojové účely. Znovu obnovené technologie vygenerují mimo jiné pracovní příležitosti pro desítky lidí. Z se v zásadě jedná o lidi, kteří pracovali na tlakové plenárně v letech předchozích, byl s nimi ukončen pracovní poměr v srpnu roku 2020, kdy se končil vlastně provoz tlakové plenárny z těch ekonomických důvodů, které tady zazněly. Dále se nám daří na toto téma vrátit zpátky do regionu i velmi šikovné vlastně lidi středního věku, kteří už odcházeli z absencí perspektivy v této oblasti, tak se nám daří vracet i zpátky do regionu. SUAS Group i původní společnost Sokolovská uhelná zhruba půl na půl zaměstnává okolo 2600 lidí a poptává řadu pozic. Máme obrovský problém. V tuto chvíli, a to si myslím, že je to číslo, to, co já mám vlastně od paní personální ředitelky, je poměrně při zemi. Týká se to 50 pracovních pozic minimálně, které se hledají na naš zase v regionu. Bude poměrně obtížné naplňovat ty stavy těch chybějících profesí. Týká se to zejména profesí technického charakteru. Já už jsem se to dneska zmínil i při diskuzi se zástupci měst a obcí že zásadní problém je ztráta zájmu o technické obory. To, co nám chybí, je oblast strojírenství, zámečníci, údržba, strojní výroba. Chybí nám v zásadě elektrikáři. Pominuli to, že ta budoucnost v té energetice se bude směřovat do energetického managementu, energetických auditorů a naražíme na to, že ani takové obory ještě vůbec ani nevznikaly. Takže to jsou věci, se kterými se potýkáme. Ty problémy jsou samozřejmě dokonce už i v oblasti stavebnictví, kde máme problémy obsazovat řemesla. Pro rozvojové projekty firma hodlá využít kmenové zaměstnance z regionu. Těžba uhlí se po letech útlumu opět zvýšila s ohledem na velkou poptávku kvůli cenám energií. Velké naděje do budoucna firma vkládá mimo jiné do nových technologií, například bateriových úložišť.